Krásný dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás na tradiční naší školní aktivitě, školní akademii, která se to koná již po 25. Dovolte mi, abych na úvod přivítal hosty, kterými jsou předseda školské rady a místo starosta města Česká Lípa, pan Počandrle. Další zástupce zřizovatele vedoucí školství paní Jana Vejdlová. A s velkým potěšením zdravím a vítám svého předchůdce, magistra Vladimíra Orta, pan emeritního ředitele. Letošní školní akademie je zaměřena na školní tradici, konkrétně na rozvrh a předměty obsažení. Uvidíte tedy sled jednotných hodin, tak jak probíhají v týdenní rozvrhu. Věřím, že jste dobře. Krásný večer.
Terka velmi šťastná dívka byla. Rodinné trable řešit nemusela. Ve škole celkem prospívala a tak spoustu času měla. Od počítače nemohla sehnout, ale když náhle vypadl proud, chvíli do prázdna zírala, ale protože nic jiného nikdy nedělala, do zoufalství upadala. Bože, to se mi snad jen zdá. Za oknem padala hvězda. Kéž bych tak žila v pohádce, to bych jak princezna měla se. Stalo se přesně jak chtěla. Hvězda jí přání vyplnila a jak mávnutím kouzelného proutku proměnila se ve Sněhurku. Octla se na začátku pohádky. Otec král zemřel a matka taky. Jediná macicha jí tu zbyla. A protože Sněhurka krásná byla, maceše se moc protivila. Nic z toho však Terka netuší. Na dveře komnaty zapuší. A když se nikdo neozývá, vstoupí dovnitř strachem bílá. To bude průser, toto zasvítám. Ať za nic nemůžu, zase v tom lítám. Ještě se drží poslední šance. Mobil mám s sebou, zavolá mamce. Náhle však spustila zoufalý brek. V té době panoval hluboký středověk. A do království zase dvě hor nesahal jediný operátor. Další šok přišel hned. Baterka vybitá. Mobil teď bezcenný, letí do kouta. 7 let neštěstí tě asi nevyjde, jestliže rozbiješ zrcadlo kouzelné. Pověry neženu, ty divná bedno. A tobě to může být úplně jedno. Zrcadlo se podivilo nad tím, co princezna řekla zatím. A protože vědělo, že žije v příběhu, který se jednou uváže ve knihu, v tu ránu došlo mu, ať se to nezdá, že to vše způsobila ta letící hvězda. Teď to má vše zničit ta hloupá hvězda, když jsem zrcadlo kouzelné a to se nevzdá. Ty jsi mi pěkný kus pubertální holub, ale žij si tu řadek Sněhurky, zůstaň a projdi se lidí pohádky. Chceš se ve zdraví vrátit zase zpátky. Sněhurka matně si vzpomněla na prince, který na konci políbí na líce. Nejdřív mi odpověz několik otázek. Co všechno musím znát, než vlastně začnu? A taky mi ukáž princův obrázek. Teprve potom si s tebou plácnu. Rád bych ti ukázal, paní. Nemůžu, přichází královna Maceka. Raději si tu rychle někam schovej, nechceš to zažít další koupelí. Zatímco Sněhurka trčí před koutě, Maceka tváří se věru mrzutě. Zrcadlo, zrcadlo, pověz mi, kdo je přemyslenější ze všech žen a vůbec nejkrásnější. Zrcadlo každým dnem to samé vyrodovalo. Dneska se však něco jiného stalo. Je mi líto, paní názeší, nejkrásnější, však Sněhurka. Co? Odneste to zrcadlo a prohajné ho pošlete. Jistě, jak si přejete. Sněhurku do lesa odvedeš. Sněhurku? Ano, mou nevlastní dceru. Mám to ale podělané. Naší dceru? To snad ne. Sněhurku to vystrašilo. Zrcadlo však hluché bylo. A ač dala sebe víc, neporadilo jí nic. Co mám dělat, kumovné? Doufám, že to dobře dopadne. No nic jiného mi nezbývá. Nemůžu se tu furt skrývat. Jak královna řekla, tak se stalo. A aby se veličenstvo nehněvalo, myslivec Sněhurku do lesa doprovodil. Neměl však to srdce, aby ji zabil. Nemohl jí zpátky přivést. Od královny byl čekal krutý trest. Dívenka však nečekala a na útěk se i hned dala. Celý den bloudila v lesním stínu, až dorazila na mítinu. Uprostřed ní chaloupka stála. Zprvu se však prázdná zdála. Hned jak vešla, divila se, v malinkém domě ocitla se. Omogo, a je to tady. Zase nevím si rady. Jak to bylo v pohádce. Všechno sní a prospat se. Hladová a unavená všechno jídlo spořádala. Do postýlky nevešla se, tak přes všech 7 natáhla se. Slunce stálo v nadhlavníku, když tu se u chaloupky objevilo 7 trpaslíků.
v chaloupce si nechali, aby se tu před královnou skryla. Sněhurka ve chaloupce spokojeně žila. Tvrdá postel, to je super. Skřeti mají hlavy duté, alespoň tu teplo je. No, snad se mi nic nestane. Trpaslíkům se brzy zalíbila, vařila jim a uklízela a vlídné slovo pro ně vždy měla. Jo, můžeš počkat chvíličku. Trpaslíci každý den do práce odcházeli a Sněhurku vždy varovali. Zatímco se Sněhurka v chaloupce zabydlovala, její Maceka opět před zrcadlem stála. Zrcadlo, zrcadlo, pověz mi, kdo je v zemi zdejší, ze všech žen a dívek nejkrásnější? Co to říkáš za splíny? Sněhurka už není mezi živými. Pravdu říká neustále, Sněhurka však žije dál. Přibyďte mi hajného, to ať mi ten zrádce vysvětlí. Sněhurka mrtvá není. No na mě vypadla vina, jakou je vražda Sněhurčina. Kdybyste se v trůnu smála a hlavičku mi klidně stěla. Já se vás však nebojím. A kde je? Vám nepomůžu. Jen ho nechte, ať si věří, jen já vím, Zrcadlo řeklo vše, co chtěla. Záhada byla objasněna. Královna se nevzdávala a síly kouzel povolala. Vzala jako plné jedu a proměnila se ve stařenu. Za Sněhurkou pospíchala, u chaloupky zaťukala. Co je zase? Sotva letu, vracíte se. Ty mám načerpat sílu na další den bez mobilu. Neviděla jste ceduly na dveřích? Porodním prodejcům nesmím otevřít. Nečetni se, kočičko. Chci ti jen dát jablíčko. To červené zadarmo je. Tu máš, vezmi si je. Do jablka zakousla se a k zemi poroučila se. Jako mrtvá vypadala, do pohádku z nádherný, že jenom spala. Slunce stálo nad hlavníku a z práce vracelo se 7 trpaslíků. Když Sněhurku oplakali, do skleněné rakve jí dali. Jednoho dne okolo ní projel princ na hnědém koni. Není tomu zas tak dávno. Před pár týdny se to stalo. Princezna to... Princezna... Ta koníčka, jak sníla, se to náhle objevila. Princezna to bývala, před macechou utíkala. Čarodějnice to byla, přímo tady s ním opravila. Teď má přijít šťastný konec a zazvonit zvonec. Princ má Sněhurku políbit, od kletbí zachránit, za ženu si ji vzít. Trpaslíci za družičky, plno jídla a kytičky. Macecha žít noužit dítě a ostatní spokojeně. Někde se však stala chyba. Tereza se probudila. Tady vstávej už ráno. To všechno se mi jenom zdálo. Jo, a ze snu slítala si. Pohodě, ty jsi neviděl ty jeho vlasy. A ty oči krása sama. No a kvůli tobě jsem tu pusu nedostala. A budeš mi pohádku vyprávět? Určitě, teď znám jednu už úplně nazpaměť.
slov. A moje princezna, ta jistě rozezná, že jí má vážně rád. A v jeho blízkosti se náhle zdá, že letat v oblacích se málem dá. Já tu na ruku, netřeba záruku, jeho se přece na tebe uvězá. Oslava veliká už se chystá, a buchety svou ústa, blahokrásnou se. Až naše láska je stejný čistá, a pevná jako brání brán. Dneska jako obrázek na západ zná, a výchu princeze tak málo zná. Vyrostla v dostatku, jak holka ze statku, umí za práci brát. Konečný kluk, co o mě zájem má, přitažlivost je jistě vzájemná. A srdce z rubínu má barvu po vínu, starý králové muži má jej dát. Na naši dvojici je překvapivá, a drží známek, peká na zámek. Zítra se mi rádi, kdy krátce trvá, a já ji dobře láskou znám. Oslava veliká už se chystá, a buchet je spousta, blahokrásnou stav. Až naše láska je vždy stejně čistá, a pevná jako brány brán. pohádka. V jedné malé vesničce
rošťák a neposedl. No, vůbec neposlouchal. Maminka z toho byla velmi smutná. A tatínek neustále přemýšlel, jak na toho Honzíka vyzrát. Byl předvánoční čas, doba, kdy chodí Mikuláš se svými pomocníky čerty a anděli. Už to mám, zavolal tatínek. Maminko, pozveme si na návštěvu čerty, Mikuláše a anděli. Každý rok jsme Honzíka ochraňovali, no ale s tím je konec. Musíme ho postrašit. 5. prosince zazvonil zvonek. Honzík se rozeběhl ke dveřím, ale najednou se zarazil. Slyšel podivný zvuk. Pomaličku pootevřel dveře, no, chtěl je nakouknout. No ale čert se vrhnul do chodby, popadl Honzíka a šup s ním do pytle. Honzík spustil křik a pláč. Maminko, tatínku, pomoc, já už slibuju, že už nebudu zlobit, já už budu hodný. No ale čert nedal na jeho sliby a pytel zavázal. Honzík prosil a sliboval. Mamince bylo pak Honzíka líto, tak přivedla Mikuláše s anděli, čert rozvázal pytel, Honzíka vytáhl, potom k němu přistoupil Mikuláš a začal mu domlouvat, aby byl na rodiče hodný a přestal zlobit. Honzík sliboval, že nebude. Od té doby chodí jen vyšpatný jen Mikuláš s anděli. Honzík se tolik polepšil, že už čerta nemuseli nikdy zvát.
chudý jak kostelní myš. Na půdě půdy se mýval svou sklíž, pak jednou v létě řekl jsem si pať, svět facku jeďte a tak mu to vrať. Pak jednou v létě řekl jsem si pať, svět facku jeďte a tak mu to vrať. Když udát nechceš, já vezmu si sám, zámek, kde nechce a adresu znám. Zlato jak zlato do archifrán, tak jsem šel na to do National Bank. Zlato jak zlato do archifrán, tak jsem šel na to do National Bank. Jdou po mně, jdou, na každým rohu mají fotku mou. Kdyby mě chytli, jo, byl bych ryb, má jako v Indii, jak v celách Sing. Ve státě Iowa byl obchodůvky, chutinká vdova mě nabídla byt. Byla to kráska, já měl peníze, tak začala láska jak z televize. Byla to kráska, já měl peníze, tak začala láska jak z televize. Však půl roku na to řekla by dost, to mě došlo zlato, mě neběre moc. Spál svých pár švestek a běžte kam chceš, a tak jsem na cestě a chudý jak veš. Spál svých pár švestek a běžte kam chceš, a tak jsem na cestě a chudý jak veš. Jdou po mně, jdou, na každým rohu mají fotku mou. Kdyby mě chytli, jo, byl bych ryb, má jako mysli, jak celá Sing. Na státě Utah žiju spokojen, jdu jsem do Utah a straním se žen. Kladou mi pasti a do pastí špek, já na ně mastím jen a mají vztek. Kladou mi pasti a do pastí špek, já na ně mastím jen a mají vztek. Jo, po mně jdou, na nočních stolcích mají fotku mou. Kdyby mě nosej, jo, byl by ring, šutou pantoflí je údržný čin. od našeho reportéra Randála Skandála. Slunce je bez pochyby největší hvězdou v naší sluneční soustavě, legendou už za svého života. Když jsem se se sluncem setkal, trůnilo v zářivé náladě ve svém exkluzivním sídle ve středu sluneční soustavy. Na kouli vodíku 4,5 miliardy let nevypadal vůbec špatně. Jak jste se stal tak velkou hvězdou? Pamatuji si to, jako by to bylo včera. I když včera to nebylo. Stalo se to před 4,5 miliardami let. A co se tedy tehdy stalo? Tehdy
Dali jste se dohromady. To si pište. Nejsem si přesně jisté, co se stalo, ale myslím si, že mi počáteční impuls dodala zanikající hvězda. V té době jsem začala stlačovat prach a plyny do veliké koule. To byly šťastné časy. Všechno jsem to stvořila. Stalo jsem se hvězdou. A co bylo dál? To zvětšení mě pořádně nažhavilo. Tehdy jsem skutečně zářila. Co je tedy tajemstvím vašeho úspěchu? Myslím si, že když už jste jednou hvězda, musíte vědět, že na to máte. A to znamená? Dost přitažlivosti k tomu, abyste mohli přeměnit svůj vodík na látku zvanou helium. Hvězdné kvalita. A to říká. A to vám dodává energii? Část vodíku se mění na tepelnou a světelnou energii. To mě opravdu drží na nohou. V prvních letech však přicházel úspěch pomalu. Zabralo to několik milionů let, než jste se stal hvězdou. No ano, byla to tvrdá práce. A mezi tím vznikly vaše planety? Ano, to byl vnější okraj mého oblaku. Jsou součástí mého oslnivého úspěchu. Začal vznikat Merkur, Venuše, Země, Mars, Jupiter, Saturn, Uran a Neptun. Dnešní zpravodajství vás provede Emma Zakysaná Smetana. Zdroje Oranty. Dnes mluvčí Pražského hradu oznámil, že Miloš Zeman nemůže uskutečnit důležitou diplomatickou návštěvu, protože opět onemocněl vážnou virózu.
objevil v československé prodejně 2 roky prošlé Trbiňák. Ano, je to tak. Neskutečná drzost prodejců. 2 roky prošlé Trbiňák. Děti dospívali svoji píseň a skončili na jednotce intenzivní péče. V lepším případě na záchodech. Trenér Hadamčík oznámil, že po neúspěchu české reprezentace na mistrovství světa ve Stockholmu naši hokejisté přesedlali na jiný sport, ve kterém by mohli vyniknout. Dobrý večer, vítám vás v předpovědi počasí. Nejdříve si řekneme to, co jediné opravdu víme, a sice jak bylo. Od dnešního rána až do večera bylo hnusně. Slunce se schovalo za mraky. V noci očekáváme tmu a světlo zase až ráno. Zítra bude svítit slunce, nebo pršet, nebo sněžit. Za
Kdo se hlásí, není jídlo. Vaši, pokud to do 10 minut nestihám, Hladíka nepůjde. To já jsem si donesl super reklamu na prací prášky.
prací prášek poprvé. Já to snad nikdy nevyperu. Já se na to vyperu. Ale prosím vás, tento problém bude brzy vyřešen naším Eno Nuno extra vytrvávačem, který dočista, ale dočista všechny skvrny odstraní. A opravdu funguje? Samozřejmě, že ano. 99 ze 100 žen doporučuje právě tento prací prostředek. No a jak se používá? Vezmete jenom jednu odměrku, nasypete, zamícháte, necháte chvíli působit a máte čas jenom pro sebe. Můžete vyndat a uvidíte ten skvělý účinek. A když zavoláte na toto telefonní číslo do 5 sekund, získáte ještě jeden zdarma prací prášek navíc. A to se vyplatí. A je to. Já jsem z sebe, ty ukáž ty. Já se ti ukážu, já vám převedu moji super značkovou reklamu na boty. Ať se boty. Dívej se, co jsem si to koupila za hrozný boty. Všude mě tlačí a jak jsou nepohodlné. To máš štěstí, že jsi je potkala. Podívej, jaký pohodlný boty jsem si koupila já a mám tu jedny podobný. Na, zkus si je. Můžu si je taky zkusit? Jsou sexy. A nejsou vůbec drahé. A kolik stojí? Ani ne 5 000. Tak kolik? Ani 3 000. No kolik? Ale jen 1999. A když si je koupíte hned, druhou botu dostanete zcela zdarma. To bylo jako všechno, jo. To já vám teď ukážu takový reklamu na umnou sílu, jen se dívejte. Vážení diváci, vítejte v našem teleshoppingu. Dnes jsme si pro vás připravili naprostou bombu. Trápíte se s kily navíc? Hodiny cvičíte, držíte diety? Tak s tím je konec. Naše firma AC Production vyvinula zázračnou piluli Lipo 7. Tato pilule vás baví nadbytečných kil a tuků. Já vás vidím. Vy mi vůbec nevěříte. Tato mladá dáma je důkazem naší 100% účinnosti. Její vlasy jsou hebké, její tvář je jak dětská prdelka a její boky se pohybují do rytmu havajských tanců. A ptáte se, kolik tento zázrak stojí? Naprostý pakatel. A jenom takový malý dodatek. Pokud pilule nezapůsobí, peníze nikdy nevracíme. To nic nebylo. Já ti ukážu moji reklamu na antiklíště. Antiklíště poprvé. Mámo, podívej se. To je zase dneska krásně. Já se vyrazím z kolesa na houby. Táto, ty taky pořád jenom po tomhle se lítáš. Jen aby si nechytil nějaký to klíště. Představ si, viděla jsem skvělou reklamu proti klíšťatu. Antiklíště, podívej. Stálo mě 500 korun. Stačí jedna kapka, aby zase byla jenom strenka. Ale co bych pro tebe neudělala? Dík, mámo. Cože to ta máma říkala? Jedna kapka? Tak to vyzkoušíme. To je krásná. Takovej klub, no to je ale úroda. Ale cítím se unavený. Asi si odpočinu. Mámo, jsem doma. Podívej, co jsem přines. A cítím se trochu unaveně. Doufám, že si žádné to klíště nepřinesou. Počkej, podívám se. Nic nevidím. Raději si vezmu brýle. Táto! Co? Je táto! Za krkem! Pane bože, co budem dělat? Není nacucané, zavoláme doktora. Doktore! Co se děje? Pane doktore, mám na krku klíště. Asi umřu. Prosím, položte se. Dobře. Tím to velký problém, ale nebojte se, nedám 5 kroků.
raději zůstanu u toho svýho Bčka. Já si myslím, že moje reklama byla nejlepší. Pokud se tam nějaká z reklam líbila, neváhejte a zavolejte na tohle telefonní číslo. Teď vám to nikdo nezvedne, já hlášení místního rozhlasu potřebujeme maminku Martina Pospíšila, aby se dostavila k hlavnímu vchodu. Děkujeme. ¿Cómo será, Sergio Fernando? ¿Cómo será tu cara, tus ojos y tu boca? ¿Cómo será tu cuerpo que tiene mi alma loca? ¿Cómo serán tus cosas, la cama donde duermes?
tus manos y caricias. El beso de tu boca y todas esas cosas. ¿Cómo será mi vida cuando yo te conozca? ¿Cómo será ese día, el sol y la mañana, cuando los dos a solas pasamos muchas horas? ¿Cómo será mi vida cuando yo te conozca? Detenga en mis brazos que esté bajo tus colchas. ¿Cómo será el beso de tu boca, tu cuerpo y tus caricias y todas esas cosas que tienes para darme cuando yo te conozca? Mis vacaciones. En las vacaciones todo es alegría. Vamos de paseo en el auto de papá. Mi hermano pequeño toca la guitarra para que todos podamos cantar. Mi mamá lo verá con mucha ternura. Se nota en su cara una gran emoción. Es muy divertido ir de vacaciones. Son ratos momentos que no olvidarán. Little Red Riding Hood and her sister are going to visit their granny. They are taking her a pizza. Granny lives in cottage in the wood. I'm tired. I'm so tired. Come on, Granny is hungry. Sorry, I'm Little Red Riding Hood. She's my sister. What's in the basket? A pizza for Granny. Pizza. Give me the pizza. The two girls ran away. I love pizza. Fantastic pizza. Paul eats the pizza. I'm so tired. He falls easily. Two girls phone the police. Hello, I'm Little Red Riding Hood. Please help us. We are in the woods. What is the problem? That will have the greatest pizza! Well, let's go, Grace. Pizza. Let's find the ball. They find the ball. Give me the pizza. Pizza? Come with me. Four of them walk off. They are in the kitchen. Now, make the pizza. Hurry up. Okay. Here you are. Thank you very much. That's okay, girls. Goodbye. Granny and the girls are at Granny's house. They are eating pizza together.
Yummy, lovely pizza. I'm as hungry as the wolf. Dobrý večer. Marali, Jára Cimrman. Slečna tichá za přepážkou pachovky si počítá. Náhle drobný mužík s taškou v záložně se ocitá. Nenápadný overalu, v očích alerský svit, krokem šatny měří halu, můžete lupič být. Jde to jako na drákách, když má v tašce svůj celý a ještě mizí vedrávka. Hleďme drachu detektiva, na místě, co jdu, houbnou hlavou moudře kývá, je to starý, ostřílený policejní psů. Žádné strachy, slečno tichá, však my se ho najdeme. Žádné strachy, slečno tichá, my mu tipec zatneme. 2, 3 hvězdy na píšťalku, je zde Fenka Doubrava, podívejme na čmuchalku. Pak
píš nasává. Dopadla už jínčí ptáčky, vlastní řadu diplomů, však co to hned u zatáčky čichá fena ke stromu. Čile za ní velí trakta, ale zvíře nevnímá. Krokem stromu v blátě čvachtá, povelů si nevšímá. Střední dobro, střední! Sekeru a pilu, chlapci! Nestůjte tu nečinně! Lopit, běžně přivístal si! Ukryt stromu v ručině! Řešou dobu, tělo sporé, náhle slyšet volání. Zástavně, inspektore! Jste přímo nad vámi! Navěrně byl, lišák je, druhá si to odpíká! Důmyslem a psem svým veden, již ho trakta zatýká. Slečna tichá, štěstím skvétá, veselo skáče chytrý psík. Lupič dostal 4 léta, jmenoval se Maralík. Uchýlila jsem se s mladšími sourozenci do pokojíčku a doufala, že se každá zabaví a já budu mít od nich konečně svatý pokoj. Chyba. Má Tereska otravovala a otravovala. Nechtěla se sama hrát s panenkou ani s synou. Nakonec jsem jí vnutila knížku o nebi. Chvíli bylo ticho a já jsem kuku zajásala. Konečně klid. Nasadila jsem si sluchátka a poslouchám. Proč svítí sluníčko? Ptá se Tereska a tahá mě za rukáv. No jo, vlastně proč? Věděla jsem, že pokud i hned nevymyslím něco přesvědčivého, tak se jí nezbavím. Zamyslela jsem se a pak začala vyprávět. Před mnoha a mnoha lety dováděla po nebi dvojčata. Měsíc a slunce. Obě děti hrozně zlobily. A navíc si pořád náměři stěžovali, že jsou oba bílí a podobní si jako vejci. Mělo to ale i výhodu. Když jeden něco na nebeském hřišti provedl, klidně to svedl na toho druhého, protože ani chůva je od sebe nerozeznala. Jednou došlo ze mi trpělivost. Ten, který z vás bude celých 500 nebeských let hodný, dostane krásnou, svítivě žlutou peřinu. Ke každému z nezvedu raději přidělila hvězdu jako stráž, aby nepodvádělo. Dobrácké slunce po odměně moc toužilo. Za to měsíc byl pořád jak pytel bled. Uplynulo 499 let a na dveře zaklepal 500. rok. Královna země přivolala své děti k sobě a promluvila k nim tichým hlasem. Slunce si zaslouží žlutavou peřinu. To se v tu chvíli radostně rozzářilo, hlasitě zavísklo a vyskočilo nad všechny strážkyně hvězdy. Od té doby, Teresko, slunce svítí a hřeje vysoko na nebi.
Až jednou za mnou
toho miluji, řidiče přítele. Tak dámy a pánové, blížíme se do finále a nyní bych rád přivítal úspěšné žáky naší školy za rok 2012-2013, kteří dosáhli různých úspěchů ve školních nebo školních aktivitách. Jako první bych rád pozval Alžbětu Ludvíkovou, která běhala okresní kolo recitační soutěže a reprezentantka naší školy v krajském kole. Tady je Jaroslav Hrubanec, vítěz regionálního kola rétorické soutěže Demostranec a reprezentant naší školy v krajském kole. Eliška Jakešová, vítězka regionálního krajského kola rétorické soutěže Mladý Demostranec, reprezentantka naší školy v kole celostátní. Markéta Kustová, po celou dobu základní školy docházky měla jen samé jedničky, neuvěřitelné. Absolutní vítězka jednotlivců v atletické lize škol. Výborný aplaus, ale není tu. Patricie, ona tady není. A ona zrovna soutěží na zlaté lize Diamond League asi. Tak dále bych pozval zástupce Dětské televize, David Turkulák, Michal Cenkner,
pracují v České televizi. Radek Matíček, kapitán florbalového družstva, které reprezentovalo školu v celostátní kole Orion Florbal Cupu, nejlepší střelecký zbraň. Čtyřlístek soubor pod vedením Lenky Liberkové požadovaly 4 titulů druhých vicemistrů v kompetencích. Petra Pavlíková, Eliška Podroušková, Viktoria Kruserová, Barbara Sládová, Veronika Mězičková, Kateřina Teplá, Barbara Vysušilová, Nikola Wagnerová, Stella Skovcová, Benula Ševcová a Štěpán Velisová. No a samozřejmě jejich vedoucí Lenka Liberková. A nyní bych rád pozval vedení školy pan ředitele, který všechny úspěšné žáky naší školy přijde ocenit. A paní z nás Bárkovou samozřejmě. rozvrhu ještě není. A to byl poslední bod našeho školního nezbývá, než se stát. Rozloučit, já věřím doufám, že jste se že své děti viděli z jiného úhlu, než unavené ze školní práce s taškou plných úkolů. A věřím, že se spolu zase za rok na 26. tradiční školní akademii Závěrečný Špičák. Hezký večer. Prosím. A teď jestli za mnou žádný krok cukrová, prosím. Víte, co vymazali? Ano, krok chodí. Správně, normální krok. Normální krok. Prosím, prosím.
aby měli pádlo. Co si asi proti Hnezburgu? No a ne. Tak to bylo skutečně právě naší školy tradiční a ještě než vás propustím, dovolte, abych pozval na pódium dvě organizátorky školy jmenuje Klarisu Šídlovou a Janku Godzilovou. Poděkovat jim, ale nejenom jim,